Pro sportovce a jejich příznivce byl v Lužicích určen první sobotní večer v měsíci březnu. Mezi vrcholy zdejšího společenského plesu rozhodně patřilo slavnostní ocenění úspěchu místních borců. Za dlouholetou a obětavou práci pro rozvoj a upevnění fotbalové činnosti v obci Lužice. Tak a všichni, kdo ho znají, tak ví, že Kamil bez fotbalu žít nemůže. Ples zahájilo taneční vystoupení oblíbené skupiny Black and White z Hodonína. Momentálně se nacházíme v areálu Sokolovny v Lužicích a dnešního dne se tady koná 11. ročník tradičního plese sportovců. Jak jste říkal, je to už 11. ročník, kde vznikl ten nápad, ten popud vymyslet tady tento ples? Vznikl víceméně od starosty místního Sokola, od pana Kadalí, který to tak nějak začal organizovat, dávat dohromady. Dneska vlastně jsme ve stádiu, kdy tento ples pořádá Sokol Lužice, Baník Lužice ve spolupráci s obcí Lužice samozřejmě. Co se týká toho programu, dá se, že taková kostra programu je zhruba pořád stejná každoročně. Snažíme se obměňovat samozřejmě ty vystoupení nebo takové, řekněme, dílčí změny, dílčí doladění. Mezi ty nejúspěšnější sportovní momenty loňského roku se mimo jiné řadí postup fotbalového oddílu dorostu do krajské soutěže. Co dále se v Lužicích vydařilo, nám prozradil Miloš Kadala. Z té sportovní stránky to bylo právě to družstvo C, které nám vybojovalo postup do vyšší soutěže. No a potom jsme měli takovou ještě další věc, že vlastně jsme nemohli utáhnout provoz tohoto domu celého té Sokolovny, tak nám vyšla obec vstříc v tom, že vlastně od nás převzala celou budovu, převedli jsme majetek na ní a provozovatelem budovy je teď Lutes, majitelem je obec a my jsme jenom jako uživatelé, což nám hodně pomohlo. Já se zeptám, pro koho je dnešní ples určen? Je to hlavně pro sportovce nebo i pro ostatní občany? Pro sportovce i pro širokou veřejnost. Všichni, kteří se mají chuť bavit. Chuť bavit se určitě měli ocenění sportovci, mezi kterými nechyběli fotbalisté Kamil Balus a Ondřej Pavlík. Já jsem hrál 12 let hokej a teprve po 12 letech na Nesitě jsem začal hrát fotbal. Po roku a půl, po dvou, mě Roman Číhal přivedl do Lužic na hostování do Lužic a od té doby jsem vlastně tady. Takže vy nejste místní rodák? Ne, já jsem vlastně Horoňák, klasický. Základ fotbalu byl na Nesitě v Horonině a tady 20 let. 20 let už vlastně tady hrál fotbal. A jak se tady cítíte v Lužicích? Naprosto úžasně. Já nemůžu říct půl slova špatného. Pro sport se tady dělá hodně. Myslím si teda já osobně, že určitě jo. Jak dlouho se věnujete fotbalu? Tak věnuju se fotbalu od svých 8 let. Vlastně fotbal mě dovedl taťka, začínal nás trénovat. Začínal jsem v Hodoníně s fotbalem, pokračoval jsem vlastně až do mládežnických kategorií a v dorostu jsem vlastně přestoupil do Lužic. Podařilo se nám postoupit do kraje. Určitě je to zásluha celého týmu, hlavně trenérů. Můj taťka začal trénovat opět nás tady v Lužicích, ještě s Daliborem Petráskem a Martinem Štenclem. Tak vlastně celý podzim jsme odehráli bez prohry, tak to už napovídalo trochu, že bychom to mohli dokázat a dotáhli jsme to do šťastného konce. A já se zeptám, plánujete se fotbalu věnovat i do budoucna? Jo, určitě. Tento rok vlastně končím dorostu a půjdu dál do mužů a chci pokračovat. Na to budu se školou a se vším zvládat. Po oficiální části programu si mohli hosté zakoupit lístky do bohaté tomboly a roztočit to na parketě za hudebního doprovodu skupiny Kombat.